Technická univerzita v Liberci ve spolupráci se základní školou Havlíčkova, technickým klubem mládeže při Domě dětí a mládeže Rozmarín a městem Litoměřice připravila pro všechny školáky, ale i jejich rodiče, prarodiče a širokou veřejnost dny s technikou. První technický den pro žáky 8. a 9. tříd proběhl na základní škole Masarykova. Další celodenní akce pro všechny školy i širokou veřejnost se pak uskuteční v sobotu 28. ledna na základní škole Havlíčkova. V podstatě celý ten systém, který i připravujeme tady v Litoměřicích, by měl vlastně popularizovat techniku vlastně a přivést děti vlastně hlavně na základních školách k technice, což dneska teda je velký problém. A zároveň bychom chtěli v rámci vlastně toho projektu Technického klubu mládeže podporovat i vědeckou činnost z té středoškolské mládeže. V současné době už máme napojení i na některé vysoké školy v Praze, které se tím zabývají. Takže celý ten projekt je vlastně taková jakoby komplexní snaha o péči vlastně o děti a mládež v Litoměřicích a snaha poskytnout jim vlastně nějaké vyžití v těch technických disciplínách. Ten technický klub mládež by měl fungovat jakoby ucelený systém, který by na jedné straně poskytoval jakési určité stabilní prostě a opakující se aktivity v jednotlivých odborných sekcích. Mohli bychom tomu teda říkat kroužky, ale spíš to vidím jakoby na odborné sekce. No by tam být třeba modelářství, elektrotechnika, programování počítačů a další aktivity. A potom ta druhá stránka je vlastně ta popularizace té vědy a techniky, hlavně na těch základních prostě a i středních školách. To, co vlastně jakoby dělá ta liberecká vysoká škola, tak bychom chtěli dělat tady v Litoměřících jakoby na tom území okresu. Takže to je vlastně jakoby podstata toho projektu. Dnes technikou nabídnou všem zájemcům zajímavé ukázky výzkumných a vzdělávacích aktivit. Účastníci si budou moci vyzkoušet například robotickou autodráhu, práci s navrhovanými systémy CAD a CAM, vyrobit si drobný elektronický výrobek či model letadla, nebo se seznámit s výrobou nanovláken a použitím nanoželeza. Připraveny jsou i různé vědomostní testy nebo matematické a fyzikální hříčky. Technický klub mládeže bude zatím provozovat svou činnost při Domu dětí a mládeže Rozmarín. V budoucnu by se měl ovšem osamostatnit a jeho provozovatelem se stane město. V Litoměřicích proběhne rovněž technická soutěž. Pan starosta momentálně nás podpořil, že vlastně si převzal záštitu nad závodem, který bude v květnu tady. Bude to jeden z pohárových závodů vlastně modelářského klubu nebo leteckých modelářů, takže to je zase další aktivita, která by tady měla být. No a potom uvidíme, no já prostě, já jsem jakoby přesvědčený o tom, že malinkýma kručkama nemám žádný ambice, jakože okamžitě velký barák a okamžitě miliony a takovéhle věci, to si myslím, že takhle to nefunguje, ale že musíme prostě přesvědčit tou činností vlastně i to město, i ty děti, i ty rodiče, že to prostě má smysl investovat do techniky, že jo, a do vzdělání technického.